Ahoj, Zlatíčko! Dnes si přečteme o tom, jak dostal Kuba od Krakonoše dukát. Ale bylo po Žních a taky po bramborách, tráva se každé ráno parádila jinovatkou a sluníčku se nechtělo z mlhové peřiny, jen by spalo a spalo. Za to Anče celé noci oka nezamhouřila. A při vaření jí slzy kapaly do polívky, že byla pořád přesolená. Inu, žádný div. Parádní výbavy měla celou truhličku, rozmarínu jako šípkový keř. A svatba pořád nikde. Tak se mračila jako bouškový mrak, na kde koho se usápla a nejvíc na Kubu. Ten chodil kolem ní co možná největším obloukem. Ale vyhněte se člověku, když s ním máte jednu střechu. Kdyby jen střechu, hlavně jednu plotnu, na který Anče vaří ty největší dobroty. Mrak nemrak, o polednách Kubovi kručelo v žaludku, že by si sedl za stůl i s tureckým pašou. Jenže Anče mu to kyselo pepřila vejbavou a rozmarínou, až Kubovi hořkla každá lžíce. A když Anče začala o svatbě, že už dávno měla být, že ona se jí nejspíš nedočká, a spustila ten ženský slzotok, Kuba jak byl hladový, a to on vždycky. Praštil lžící, až kyselo vystříklo. Já za to přeci nemůžu. To byla voda na Ančin Mlejn. Nemůžu, nemůžu. Kdybys byl pořádnej mužský, došla by si na Trautenberka. Slíbil, že nám vystrojí svatbu požních a teď už jsou i brambory ve sklepě. Vánoce za dveřmi. A pořád nic. Aničko, taková věc to není jen tak. To se musí pořádně rozmyslet. Chudák Kuba. Ještě ani nevyložil, jak to s tím rozmýšlením míní. Vyjela Anče jako sršáně. Tak teda rozmyslet? že jsme spolu od malička rostli, to není nic. Že ponikelská bába říká, že jsme si souzení, to není taky nic. Že já ti tady vařím, podstrojuju, od huby si utrhuju, to není vůbec nic. Nakonec mi řekneš, že mě nechceš. Anče se rozbrečela, že být to u potoka stoupla by voda jako opovodní. Inu, před ženskou slzou každý chlap roztaje. I kdyby to byl rampouch. A to Kuba nebyl. Aničko. Vzal Anče kolem krku. Anče se přitulila a mezi brekem špitala. Než se rozmyslíš, budu stará bába. A jaký to pomyšlení přišlo líto, vyběhly z očí nové dva pramínky a ty mě nebudeš chtít. Aničko, já ti budu chtít pořád. Tak něco udělej. Udělám, Aničko, udělám. Lehko se slibuje, hůř se plní. Kuba přešlapoval před Trautenberkovou setnicí, mačkal čepici, desetkrát si opakoval, co milost pánovi řekne, a po jedenácté měl sto chutí utíct. Jenže kam? Na konci každé cestičky stála Anče s těma krásnýma očima, co z nich tekly slzavý potůčky jako při dubnovým tání. A tak se Kuba nadejchl, uctivě zaklepal a už stojí před Trautenberkem. Ten zrovna snídal. Bylo sice k polednímu, ale milost pán si rád přispí. A taky mu to od snídaně k obědu tak dlouho netrvá. – Co sem lezeš? – zavrčel Trautenberg a mastnota mu chrstla na vyšívanou vestu, jak zrovna kousl do tučného jelita. Ukázal na prázdný čbán a zafuněl. – Už ať seš tady s pivem! Kuba se nezmohl ani na slovo, popadl džbán a upaloval do sklepa. Skoro byl rád, že nemusel milost pánovi s tím žhavým rovnou za tepla. Nejradši by šel proto pivo aspoň do rokytnice. Ale pak si řekl, když musí něco být, ať to je hned. Vyběhl po schodech, aby mu nespadla pěna. Nalil milost pánovi pohár pěkně z aby pivo udělalo vysokou čepici, postavil džbán na stůl, nadejchl se a spustil. S dovolením, milost pane, ráčil jste nám slíbit požních svatbu. Trautenberg se zrovna rozmýšlel, jestli má sáhnout ještě po jelítku nebo už po jítelnici, a to se ví, když ho přitom někdo otravuje, dostal dopal. No a co? Jenže už je po bramborách a Vánoce přede dveřmi. Kuba jako by z něho Anče mluvila. Trautenberg se rozhodl pro jítrnici a vybral si tu ze zlatavě opečenou kůžičkou. A teď si má tu pochoutku nechat zkazit? co porád meleš, to vím taky. Já jen, Kuba mačkal čepici, jako by z ní chtěl cedit slovíčka. Já jen, kdybyste ráčil říct, kdy to teda bude. Ta svatba s vaším dovolením. Než se Kuba vykoktal, Trautenberg už spucl lítrnici tu se zlatavou kůžičkou, spláchlý důkladným klůtem, a hned ho to naladilo do rozšafna. A taky mu došlo, že se kuby hned tak nezbaví. Inu, pro mě, za mě třeba hned. Ale taková svatba něco stojí. A já kubíčku nemám. Jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná. A v truhlici leda pár pavouků. To víš, neurodilo se krávy nedojí, slepice nenesou. Kuba dobře ví, že úroda nebyla o nic horší než loni, že mléka je na rozdávání a slepice se můžou strhat. Ale hádejte se s milost pánem. Snad špitl. By se dal střelit nějaký zajíc nebo pár veverek, Anče je udělá na divoko. Ach, Kubo, Kubo, vzdychá Trautenberg, že by mu člověk dal pěťák. Co pak já mám v revíru zajíce? Nebo viděl jsi někde ve verku? I myši utekly do Krakonošova, jaká je tu bída? Rád bych ti vyhověl, ale nemůžu, nemůžu. Trautemberg se tak rozlítostnil nad tou svojí bídou, že se musel vysmrkat. A Kubovi ho rázem přišlo líto, až si vyčítal, že s tou svatbou začal. Tak já teda půdu zdechl, a nejradši by šel na kraj světa, kde by ho nečekala Anče s těma očima co jí plavou v hořkých slzičkách. Jedna pomoc by tu byla, řekl Trautenberg a Kubově rázem stuhla ruka na klice. Kdybys došel za krakonošem, aby ti dal pár dukátů, bez tak neví, co s nimi. Za krakonošem, Jiskřička, co v kubovi splála v mysli, pohasla, jako by ji vodou zalil. Co pak může u krakonoše žebrat? Už jednou jim pomohl, ale peníze se rozkutálely na trhu i na jarmarku, za vejbavu a kousek oblečení. Ale třeba. Trautenberg není tak hloupý, aby nepoznal, jak se to v Kubovi vaří a mele. A tak přiloží polínko. Jinak ti poradit nemůžu. Samotný mu mě to dělá starost. To víš, Anče je holka jako lusk. Roky na vdávání taky má. Co kdyby se ohlídla po jiným? Do kuby, jako když uhodí, Tohle ho nenapadlo. Milost pán, ať už je jaký chce, vidí dál než z okna na dvorek a má zkušenosti. Aby se mu tak Anče doopravdy ohlídla po jiným. A to jako... Poliká Kuba na sucho a správný slovíčko ne a ne najít že bych měl poprosit krakonoše? Koho jinýho? Vzdychá Trautenberg a pod kůží se uculuje. Má Kubu, kde ho chtěl mít. A jak zná krakonoše, na tenhle oučel on škudlit nebude. Svatba se pořídí zadarmo a ještě z toho jemu, teda Trautenberkovi, něco kápne a i kdyby ne, svatební koláče nebudou z jeho. Jen se nestyď, domlouvá Kubovi. Krokonoš je člověk oučinlivý a s chudejma lidma má soucit. Pěkně běž, úctivě popros a do té dna můžeš mít veselku. Děkuji moc krát za radu, milost pane hrklo z kuby, už na nic nečekal, jen za ním dveře práskly. Do kuchyně vletěl jako hrom a hned. Anče, schystej tvarohový homolky, kus chleba, jdu ke krakonošovi pro Anče kouká jako vyjevená. Kubíčku, ty máš snad horkou nemoc. A opravdu, Kuba hicoval jako krajčovská žehlička. Jenže to bylo ze samého spěchu a taky z nedočkavosti. Hned ti dám vopichovej list na hlavu a uvařím podběl. žádný list a žádný podběl, urazil se Kuba, že ho má Anče za nemocnýho. Chceš se vdávat? Chceš. Máme peníze? Nemáme. A milost pán taky ne. Tak co mě zbývá? Krakonoš je člověk oučinlivý a má s chudejma soucit. Dej sem chleba a homolky, nevím, kdy se vrátím. Zatím můžeš zadělat na koláče. Co chudáku Anči zbýval? Ukrojila krajíc přes půl bochníku. Vybrala půl tuctu homolek, ty, co už klihovatěli, aby pěkně klouzali do krku. Přidala Kubovi mlaskavou pusu a s pánem bohem brzo se vrať. Oči se jí zalily jako louky o velký vodě, starostí o Kubu. I radostí, že se do toho tak obul. Ale to už Kuba neviděl vystřelil ze stavení a jedno karé k horám. Darmo nejídal kyselo, aby nevěděl, že honit krakonoše po horách je jako chytat vítr do pasti. A tak tu past na krakonoše políčil. Dupe v krakonošově, až houbám kloboučky poskakují a huláká, že se šišky v korunách třesou. Náš milost pán nemá kouska rozumu, kde mu mám sehnat k obědu koroptve a hned celý tucet a k večeři dvě kopy koroptvých vajíček. Slyšela to Sojka a uším nevěří. Tucet koroptví a dvě kopy vajíček tak s tímhle musí ke Krakonošovi. Jenže Krakonoš taky není z hloupých a ví, že by Kuba nešel s bubnem na zajíce. V tom musí něco být. A Krakonoš by vsadil svou fajfku, že v tom má prsty Trautenberg. No, podíváme se. A jak tak Kupa, Kuba, Kuba dupe a huláká, najednou před ním krakonoš v celé své krakonošovské parádě. Ostrach ho někde potkat na večír. Tak za tohle budeš, Kubo, pikat. Koroptve se nekradou a vajíčka teprváne. I kdyby ti to poroučelo deset Trautenberků. Zaplať pámbu, jemnost pane, že jste tady. Vždyť já bych vás musel honit po celých horách. A Kuba si dřepne na pařez, jak se to nesluší, když Krakonoš stojí, ale je uondaný a taky ze samý radosti. Já jsem s dovolením jemnost pane nepřišel krást korob tvé, ani vajíčka. To si taky myslím. Krakonoš sedl na protější pařez, zabáňal a tak vem s tím. Kuba Krakonošovi všechno vyložil, kurážně. On Krakonoš nemá rád, když je někdo samá poníženost a k zemi hrbení, to proj ukazuje na špatný svědomí. Krakonoš se chvilkama mračil, chvilkama uškleboval, pak vyklepal fajfku, znovu ji nadspal, zabáňal a řekl pomalu ze široka, jako by krajíc přes celý bochník krájel. Aničku na ocet nechat nesmíš. Co kdyby se ti doopravdy vdala někam do kraje? No, Bafl, až se sněžka zakudskala a honem svolávala větry, aby to neřádstvo rozfoukali. Tady máš dukát. Kouká Kuba na dukát a veškerá naděj v něm hasne. Račte odpustit jemnost, pane Krakonoši, ale za dukát při dnešní drahotě Nekoupím Anči ani na parádní sukni. Krakonoš se chvilku baví kubovým nešťastným kukučem, převaluje fajfku z jednoho koutku do druhého, pak ji vyndá, postrčí troubelý klobouk do týla a šeptne kubovi do ucha. On to není obyčejný dukát. Bude jich z něj tolik, Kolik svých vysází Trautenberg na stůl? Krakonoš šeptne a na daleko všemu živému uši zaléhají. Kola před očima se dělají. A tak, když se Kuba ze všeho zpamatoval, krakonoš nikde. Jenom ten dukát blejská na dlaní jak čerstvej úplně k v jezerský tůni. A skoro se Kubovi zdá, že na něj pomrkává. Inou proč ne, když má být divotvorný. Jestli je to pravda, do týdna máme svatbu. Výskl si Kuba. A nezapomeň mě na ní pozvat, zaburácelo mu nad hlavou až mu čepice slítla. To jak navíc krakonoš při tom zavolání zamával na rozloučenou ze samýho vrcholu sněžky a zmizel mezi mraky. Ale co když Trautenberg žádné dukáty nevysází? Začal se strachovat Kuba cestou domů. Říkal, že nemá. Ale pak si pomyslil, že pánovi se taky všechno věřit nemusí. Hlavně, když se ten pán jmenuje Trautenberg. Přidal do kroku, aby už už zvěděl, jak to dopadne. A taky, že mu štrapáce a přemýšlení řádně vytrávilo. Domá ho Anče uvítala, jako kdyby se vracel z turecké vojny. Však do ní celou tu dobu nic nebylo. Pořád si vyčítala, že Kubička poštvala na Trautenberka a ten ho zas popíchl na Krakonoše. A kdo ví, co Krakonoš? Jestli na něj Kuba vůbec natrefí žebrotu a nášky nemá rád. Ale na druhé straně, jak pak to má člověk jinak říct, než že nemáme krejcár a Trautenberg platit nechce. A taky Anči při těch starostech přišlo na mysl, co kdyby kubíček u krakonoše nepořídil. A ze žalu a z furianství se dal do světa. A tak teď sotva vrzla vrátka, Vyběhla Anče z kuchyně. Kdo ví, jestli rozpálená od plotny nebo z radosti, chytla Kubu kolem krku a vlípla mu na každou stranu velikou pusu. Kuba se tvářil, jako by se takové přivítání rozumělo samo sebou. Nechal se obskakovat, bramboračku přidat dvakrát a chlupačky do třetice. Jen mu vrtalo hlavou, proč se Anče ani nezeptá, kde všude byl a jak pořídil. Jindy ji musí meldovat každý slepičí kvoč, a teď ani okem nemrkne, jen ho láduje jako posvícenskou husu. Samou rozmrzelostí se začal v talíři nímrat a Anče jen tiše vzdychla. Už je to tak. Přišel s prázdnou a stydí se mi to říct. Chudák Kubíček. Než se rozmyslela máli ho nechat s těma smutnýma myšlenkama samotného, nebo zadělat na makový buchty, přilít hajnej a... Lidičky honem! Milost pán chce jít na procházku a boty se mu dost neblejskají a u mu ulít knoflík. Boží dopuštění. Bodejť by neulít. Už klíbla se Anče a byla ráda, že si může něčím ulevit. Když je milost pán, den ze dne širší než delší. Měl by si dát místo knoflíku petlici Anebo nebo kravský řetěz. Ale vytáhla ze šití režnou nit, jehlu a náprstek a už běží přišívat ten knoflík. Kuba za ní, neže by mu tak záleželo na pánových botách, ale už se nemohl dočkat, jestli je to pravda s tím dukátem. Na Prahu je přivítalo, jak jinak, Trautenberkovo hulákání. Him laudon do nevetr, čelátko kolína, Myslí to jen na parádu a pána by chodil jako vandrák. V tom si všiml Kuby a rázem zapomněl na boty i na knoflík. Tak jak pak si pořídil u krakonoše? Dál ti na svatbu? Anči zůstala ruka s jehlou nad knoflíkem, jako by skameněla. Hajný kouká z jednoho na druhého a ničemu nerozumí. A Kuba si dává na čas. No, protahuje slova jako kočka hřbet. Dal i nedal. Co je to za řeč? Poskočí Trautenberg od jízlivosti k dopalu. Buď to dal nebo nedal. Kuba dobře ví, kdy přitáhnout opratě a kdy je povolit, aby milost pán nezačal jankovatět. Tak vytáhne z kapsy krakonošů dukát a položí jej na poklizený stůl. Tady. Trautenberg kouká z dukátu na Kubu, z Kuby na dukát. Pch, ten se nepředal to bude pěkná svatba. I Anče si spočítala, že za dukát koupí akorát tak Kubíčkovi ženichovskou košili. Nic moc vejstavní a ještě bude muset smlouvat. A co ona? Aby šla k oltáři v onošený sukni a jubce po babičce. Slzí jí hrkly z očí na milost pánů v kabát, jaký to přišlo líto. No, odmotává Kuba slovíčka jako nic vřetánka. On ten dukát není obyčejný dukát. Povídal krakonoš, že jich z něj bude tolik, kolik jich milost pán vysází na stůl. Všichni stichli a vyvalovali oči na ten dukát, který jim teď, když od Kuby věděli, připadal tajemný až strach. Trautemberg se docela spotil, jak přemýšlel, jestli to není od krakonoše nějaká chytristika. Ale ne a ne na to přijít. Jenže opatrnosti nezbývá, zvlášť když jde o peníze. No, to si z tebe, krakonoš, udělal pěknýho blázna, rozchechtal se Trautenberg, i když tak nějak dutě plechově. Však to taky byla jedna faleš. Kde já bych vzal dukáty, na tož, abych je sázel na stůl? Jenže Kuba slouží u Trautenberka už nějaký čásek a vidí do něho, jak do skleněný koule. Pokrčí rameny, jakože to není jeho starost a sáhne po dukátu. Počkat, zařve Trautenberg, až na stěně poskočí obraz milost dědečka. Možná, že by se nějaký ten dukát našel. Chvíli se morduje se zámkem od truhly. Však je to taky zámek, jak k císařský konírně pak z heky a vzdechy zvedne víko a vytáhne z truhly dubovou truhličku, čtyřikrát kovanou, pěti klíči zamčenou. Říkáš, kolik dukátů vysázím, tolik se jich z toho tvýho vylíhne? Zapichuje Trautenberg do kuby oči jako tenké vidle. Krakonoš říkal, tváří se Kuba, jako by ho ze všeho na světě nejmíň zajímal nějaký dukát. Pa jako by jich měl, že by s nima mohl dláždit jilemnický ring i s kašnou. Je to ten Kuba ale komédie. I chytrý by si od něj chlup z dlaně koupil. Na to Strautenberg. Postavil truhličku na stůl, pěti klíči, co nosil v koženém míšku pod vestou, ji otevřel, ale výko jen ponad zvedl, jen co by ruku prostrčil. Anče už dávno zapomněla, že drží v ruce jehlu s řešenou nití a že měla i milost pánovi přišít knoflík pěkně z čerstva a hlavně fest. Hajný se vrtí, přešlapuje a na sucho poliká, aby mu, nedej pábu, nevylítla nějaká nepatřičnost. A to už Trautenberg vytáhl z truhličky dukát a položil jej opatrně jako svátost k tomu Krakonošovu. Nikdo ani nedejchá. A nic. V Kubovi hrklo. Že by si z něj Krakonoš udělal dobrý den? No, zavrčel Trautenberg a zakroutil očima až strach. Vidíš snad, že by se tady něco líhlo? Kuba se potí i za ušima. Po zádech ho mravenčí, ale ať kouká jak kouká, nic víc než dva dukáty nevidí. Ten od Krakonoše a ten z Trautenbergovi truhličky. snad kdybyste, špitne, ráčil ještě jeden přidat. Opatrnost se v Trautenberkovi prala s lakotou, ale nakonec co? Tratit nemůže. I kdyby celý ten krakonošův zázrak byl jenom obyčejný humbuk. Tak vytáhl z truhličky dukát, položil jej na stůl a lidičky. Vedle něj druhý, úplně stejně zlatý a kulatý, jako by mu z oka vypadl, kdyby teda dukát nějaké oko měl. A pak to šlo, jako když byčem práská. Trautenberg sází dukát za dukátem a ke každému hned naskočí dvojník. Už jich je jeden dvouřad, druhý, třetí. Už pomalu nebudou kam dávat. Kuba to už nevydrží. Sláva! Popadne Anči a zatočí se s ní po setnici. Máme peněz jako želez, to bude svatba. Jaký pak máme? To jsou moje peníze. Trautenberg si stoupne před stůl, v každým oku mu blejská sekira. Ale milost, pane! Kubovi se až nohy rozklepaly z té nespravedlnosti. Jaké ale? Přinesl si z dukát? Přinesl. Tak si ho vem a ať tě tu nevidím. Trautenberg přistrčil Kubovi dukát, a už zhrabuje to zlaté nadělení do truhličky. V té chvíli se udělala tma jak o nejhlubší půlnoci, zaborácel třikrát po sobě hrom, a když se vyjasnilo, ležela na stole místo dukátů hromádka suchého listí. Trautemberg třeští oči, rukama hrabe v tom nadělení a křičí jako pominutý. Pomoc! Okradli mě! Pomoc! A zase zahřmělo a uprostřed setnice stojí sám krakonoš. To už je takový světařát Trautenberku. Kdo chce všechno, nemývá nic. Trautenberg padl před krakonošem na kolena a naříká, že by kámen pukl a voda se z břehu vylila. Smiluj se, krakonoši, sousede, jsem žebrák, nemám dočista nic. A co pak si měl předtím? Jednu kapsu prázdnou, druhou vysypavanou, v truhle jenom pavouky, ani čelát se si nemohl zaplatit natahuje krakonoš Trautemberka na skřipec a v očích mu blejskají čertovské ohníčky. Zaplatím, do posledního krejcaru všechno zaplatím, skuhrá Trautenberg. Krakonoš se posadil do křesla, udělal si pohodlí, zabafal a řekl. Tak plať. A před Trautenberkem je místo listí zase hromada dukátů. A Trautenberg dává jeden po druhém Kubovi do dlaní, Ančeti do zástěry a Hajnému do čepice. To by snad stačilo. Ještě Aničce na svadební šaty, řekne Krakonoš. A Trautenberg Přistrkuje Ančeti jeden dukát, druhý, třetí, jako by mu z vlastního masa ukrajovali. No, Aničko, spokojeně ubavne krakonoš. Teď z tebe bude nejpěknější nevěsta, co moje hora pamatují. A z tohodle Oddělil Krakonoš pořádnou kupku dukátů. Vystrojíš Trautenberku těm mladým svatbu. Ostatek si nech, aby těm pavoukům nebylo v truhle smutno. Na sto tisíckrát děkujem jemnost pane Krakonoši. Anče se samou radostí jen jen rozbrečet. Nic neděkuj a běž zadělat na svatební koláče. Přijdu si pro jeden rohovej. Co kdyby mě dětka fousatýho, některá mladá družička chtěla? A byl ten tam. Jen smích po něm zůstal v povětří a radost v setnici. A ten rohovej koláč, co když ho člověk odcizí svatbě sní, do roka se ožení? To možná platí pro obyčejný lidi. Jenže krkonoše jsou na jednu starost až dost. Jak pak by se sem vešla ještě domácnost? I kdyby jí krakonošoval sám krakonoš. Ono je někdy lepší, když všechno je, jak je. Jak odedávna bylo. Dobrou noc. A sladké sny.